Mnichova hradiště do Bakova nad Jizerou se dá jet trojím způsobem. Za prvé po dálnici, což je samozřejmě v případě kola nemožný, nebo po této silnici přes klášter hradiště, kde tady na křižovatce jsem kdysi odbočil doprava na vojenský prostor Ralsko a doleva vede silnice na křižovatku, kde je silnice z Mnichova hradiště do Kuřivod a mimo ně. Vjedu na malej kopeček a jsem na silnici, o který jsem mluvil. Tady jsem se v minulosti nikdy neodhodlal k tomu, abych odbočil doleva. Říkal jsem si, už tak je toho dost, když pojedu na Kuřivody, ale pak jsem to jednou zkusil a zjistil jsem, o co jsem přicházel. Tady to předměstíčko, kterýmu říkají Habr, nebo tak nějak, potom je ukončený takovou serpentinkou a za ní vede absolutně skoro po rovině silnice přes Novou Ves až do Bakova. Ale je tady ještě jedna možnost, odbočit za touhle serpentínou doprava na křižovatce do Maníkovic. Musí se vyšlápnout takový trošku nepříjemný kopeček, ale pak to stojí za to, protože tyhle Maníkovice vypadají moc dobře. Obec nebo vesnička o 38 domech, větší číslo popisný jsem tam na mapě nenašel, má tam tak na kraj, který jsem zrovna nezachytil na filmu, takový krásný zachovalý zámeček, vypadá to spíš jak nějaký velkostatek. A jinak tady ty obrázky vám jasně dokumentují, jaká je ta vesnička, taková pohodová, klidná. Nakonec je vidět, že tady nikdo ani moc neběhá, nejezdí. Silnice totiž taky tady v lese končí, tam dál už je zákaz vjezdu motorových vozidel. A tady na konci vyjíždíme do toho lesa, který taky obsahuje mimo jiný velkou oboru. Je tam krásná hájovna jménem Klokočka a za ní je ještě zajímavější takový prameniště nádherný. Tady projíždím okolo ohrady té obory a pomalinku se přiblížím k té hájovně Klokočka. Je to moc krásné místo. A já jsem tam kdysi před rokem, před dvouma, chtěl to zdokumentovat, vyfotit si to, tu hájovnu. Najednou se tam objevil nějaký trouba, který mě doslova vyhnal, že tam se nic fotit nebude, i když jsem mu marně vysvětloval, že to chci dát na internet, abych tuhle tu krásnou část Mladoboleslavska víceméně propagoval. Tak tady ještě bude jednou takovej ten záběr na tu hájovnu z toho pohledu, který mi byl jen tak milostivě umožněn. Tady je ta fotka. Moc toho z toho nevykoukáte, ale je to fakt nádherný stavení a s velkou velikánskou zahradou. No a teď se blížím k dalšímu teda zajímavému bodu v tomhle místě. Tenhle les je doslova prošpikován různými prameništi. A nejznámější a asi nejvýznamnější je tady pramen u svatého Prokopa. Vpravo jste si mohli všimnout, že je tam nějaký vodojem. A tady už vidíte zadní vrata od té hájovny Klokočka a místo, kam sjíždí hodně lidí z okolí načerpat tenhle ten v uvozovkách kouzelný pramen. Ale bez nějakého přehánění je to fakt dobrá minerální voda. Taky jsem si tam doplnil do svý lahve a musím říct, že je opravdu příjemná na pití. Taková ta zdravě pramenitá voda, dostatečný tvrdosti, teplota, jak má být. No a já pokračuju dál směrem k tomu Bakovu.
okolo ještě jednoho stavení, nevím, co to mohlo být, ale taky nějaká patrně hájovna, lesovna, protože to je poměrně velký dům, ale tak nějak zase o samotě. Dostanu se na křižovatku v lese, kde doprava vede cesta směrem na Radechov, což je další kouzelný místo tady v tom lese a kraji, a rovně vede právě k Bakovu. Tak tady je ta silnice na ten Radechov a Bělou pod Bezdězem, kam se jednou taky ještě vydáme s kamerou. A já se blížím k silnici mezi Bělou pod Bezdězem a Bakovem, konkrétně do obce nebo zase takový menší vesničky Velký Rečkov. Ta už víceméně sedí na té silnici, která je hodně klikatá a pořád lesem, takže by byla velice příjemná pro cyklisty, ale je tam ohromná frekvence, tak to všem, který máte rádi svoje zdraví a život, teďko rozmlouvám. Tam se vydávejte jen v případě, že chcete spáchat sebevraždu. Tenhle kousek se dá ještě přežít, tady už ty auta cejtějí blízko obec Malá Bělá, tak už zmírňujou, ale tam dál směrem do Bělý 4 km hrůzy. No, Malá Bělá je tady. Na rozdíl od té Bělý pod Bezdězem je opravdu podstatně menší a je paradoxní, že teda ta Malá Bělá vlastně kousíček od Bakova, zatímco k té normální Bělý má asi těch 8-10 km. Za Malou Bělou je potom ještě takovej kousíček cesty okolo Nové Vsi, která je vlastně zase poslední obcí na té spojice, o které jsem mluvil, že vede od Mnichovo Hradiště do Bakova. A za Malou Bělou potom už je jenom most přes řeku Jizeru, který už jsem taky měl v záběrech na cestě přes Bakov nebo z Bakova do Českýho ráje. Tam to video začínalo, tady bude skoro končit. Před mostem se dá ještě ne odbočit, ale prakticky jet pořád rovně podél řeky Jizery a ta silnice znova, velice krásná a pro cyklisty docela bezpečná, vede až do Boleslavy. Ta byla tam ta, co byla rovně. Tady máme ještě jednou vodní elektrárnu u Bakova i s tím jezem, podobným pomalu zdymadlu. No a my se pomalinko a jistě dostáváme do cíle naší cesty na tomto videu, a to je ten Bakov nad Jizerou, který už jsem ukazoval i tyhle záběry v tom videu z Bakova do Českého ráje. Tak si ještě jednou prohlídneme náměstí s několika významnýma budovama a video bude pomalinku končit.